Selfridge. Držte je. Pánové, jak se dnes máte? Loxley, rád vás vidím. Nějaká zpráva od Selfridge? Lorde Loxley? Ah, paní Edwardsová, vidím, že jste už úplně v pořádku. Ano. Kde je pan Krep? No? Zisk za tento týden stoupl o 6,4. Čekali jsme trochu víc. Víte, kteří z členů rady by mohli podporovat lorda Loxleyho? Jistě, pánové Barat a Louf. Netušíme ale, jestli Loxley nezískal nějaké další. Už jsou tady, šéfe. Tak co, Selfridge, konečně jste si na nás udělal čas? No, teď jsem tady. Tak co si přejete? Slíbil jste svým akcionářům, že zvednete zisk o 10%, ale když jsem chtěl vidět čísla, tak jste nám to neumožnili. A pak jste nepřišel na zasedání rady. Dovolte, abych vás přerušil. Čísla jsme připravili, leží před vámi, prosím. Předložená čísla dokazují, že zisk teď vytrvale roste. Stoupl o 6,4. 6,4 není to, co jste sliboval. Nedokážete zvednout zisk o 10% tak, aby to ovlivnilo dividendy. Dividendy se vyplácejí až koncem října. A září je pro nás velmi dobrým měsícem. Uvádíme podzimní zboží. A tím stoupne zisk. A navíc máme v plánu zahájit v tu dobu i výprodej. Mám tady pár výhledových čísel. Děkuji vám. Cs. A tohle nás má ohromit? Zas jen další vzdušné zámky. Jednáte nebezpečně autokratickým způsobem. Nikdo nesmí zpochybnit váš úsudek. Proto chceme navrhnout hlasování, abyste jako předseda byl zbaven důvěry. Ano, zdravý. Materiál bude na místě do zítřejšího večera. A záloha pro moje chlapy? Peníze budete mít včas na účtu. To zní dobře. Fajn, že jste přišel, pane Gerarde. Máme tady spodní vodu, jak víte, a protože to nebylo v původních plánech, tak se ptám, kde kopat otokovou jímku. Dohodli jsme se, že to bude tady. Na konci. Že ano. Výborně, výborně. To je přece směšný. Vůbec nevím, o co tu jde. Ale já ano. Probděla jsem nad tím půlku noci a nebyla první. Tohle nemůžeš dokázat. Ale můžu. Věř mi. Já postavím ty domy a vezmu si Harryho. Ty odjedeš do Ameriky. Skončíme v base. Jinak to nemůže dopadnout. Ne, ale nesmí nám rupnout nervy. Pánové, než budete hlasovat, připravil jsem přehled toho, co jste získali tím, že jste se zakoupili v téhle společnosti. Já umím riskovat a jsem na to hrdý. Biznis je o přiměřeném riziku. To je minulost. Ale co budoucnost? Zítra se může o všechno přijít jediným hodem kostky. Nenechte se zvyklat, pánové. Řekněme, že mě odvoláte a co bude dál? Zvolíme nového předsedu. Tady nejde o biznis. Je to osobní věc a vy jste jen trapný šmelinář. Já jsem se změnil. Založil jsem dobročinný fond pro válečné veterány. Váš fond podporoval muže, který napadl naši prodavačku. Co dělala v noci na ulici? Neměla se tak dlouho patlat v těch svých šminkách.
Takže je to její vina? Měla být prostě opatrnější. Není divu, že vás Lady May opustila. Ta žena je lhářka a děvka. Její nový muž si to nemyslí. Žádného by nikdy neměla, kdybyste nezaplatil její rozvod. Byla to má přítelka. Byla moje a vy jste mi ji ukradl. Teď poznáte, jaké to je ztratit to, co vám patří. A pak prý to není osobní. Lorde Locksley, tohle je obchodní jednání. Posaďte se, prosím. Pánové, uvědomte si jen, o co tu jde. Jde tu o to, že Lord Locksley vás všechny zmanipuloval pro své vlastní cíle. Zahajme, prosím, hlasování. Pane Selfridge? Dobře. Zítra se zastavím v dílně. Pracuji na tom letadle. A to je báječné. Co se děje? Tenhle pohled znám, máti. Ten architekt toho Selfridgeova sídliště. Není s ním něco v pořádku. Měl pracovat tady, ale je to tam zabedněné. Třeba je to stará vizitka. Vyptávala jsem se tam. Vůbec nikdo ho nezná. Kdo ho doporučil? Sešná Webová. Nech to být, máti. Poprvé to mezi námi a Selfridgeovými klape. Ať si Harry nezačne myslet, že tu slídíš. Nech to být. Volba je jednoznačná. 7 hlasů proti 2. Dal jsem vám všem šanci. Ale vy jste moc podělaní, abyste se jí chopili. Vaše akcie klesnou v ceně. Tenhle chlap vás připraví o peníze. Vzpomenete si na mě. Komu se nelíbí, jak řídím tuto společnost, může okamžitě odejít. Pan Selfridge má naprosto upravděno. Díky za důvěru, pánové. Nesklamuji. Mám zajímavou novinku. Ve městě je rumunský princ Karol. Jsou s ním dvě dívky, herečky. Chodí po klubech a hraje. Prohrává tisíce a ty dvě holky taky na jeho účet. Má rád bakarat? Mhm. Mohli bychom ho k nám pozvat. Na soukromý večírek. Zkusím to. To by mohla být velká věc. Konečně bychom se zbavili Rigna. To ti tak vadí? Mám ho plný zuby. To já taky. Slyšeli jsme už, jak si vypoklonkovalo lorda Locksleyho a pana Louva. No, jde o to, komu prodají svoje akcie, ale tím se teď netrapme. Máme důvod k oslavě. Za 2 dny začínáme pracovat na Selfridgeově sídlišti. Máma by byla moc hrdá. Vidže ano. Rose byla úžasná, jedinečná žena. Myslel jsem, že po její smrti už nenajdu žádnou lásku. Ale měl jsem štěstí. Potkal jsem Nancy. Co tím chceš říct? Ty si chceš Nancy vzít? Ano, chci. To je úžasná novinka. Děkuji ti. Děkuji. Gratuluji.
Víte snad něco, co jste mi ještě neřekla? Chtěl jsem vám to říct ve vhodnou chvíli. Mohu se mýlit. Jestli o ní pochybujete, věřte svému instinktu. Myslím, že oba budete moc šťastní. Mami. Tohle prosím opište pro pana Filce. Jistě, dnešní poště. Mnohokrát děkuji. Violet, ta má včerejší novinka moc nepotěšila. Ona to přežije. Myslel jsem, že má Nancy ráda. Ona mě na mou duši vážně jednou přivede do hrobu. Já taky s někým chodím. Ano? Je to vážné. Ta mladší Maxwell Taylorová? Ta se k tobě bude hodit? Ne, ta ne, ne. Je to ta starší? Flora? No vlastně... Čekají na vás slečna Webová a pan Edwards. Hned tam jdu. Napínáš mě, Gordne. Pak mi to povíš. Tak kdy přesně začnou kopat? Za 2 dny. Chci vás tam mít, Harry, s lopatou v ruce. První kus země obrácený na Selfridgeově sídlišti. A od vás, slečno, potřebuju pár detailů. Detailů? Krátký životopis pro tisk. Volá banka kvůli Selfridgeově sídlišti. Mám říct, aby zavolali později? Ne, přepojte mi to sem. A potřebuji i životopis toho architekta. Jak se jmenuje? Pan Tom Gerard. Taky bych si s ním chtěl promluvit, jak vidí další průběh prací. Můžeš ho pozvat do obchodu? Mhm. Haló? Ano, mnohokrát děkuji. Na účet sídliště dorazilo 15 000 liber. Máme kompletní rozpočet. To je báječná zpráva. Jsem moc šťastný. Máte se slečnou dobré pracovní vztahy? To jistě. Harry, děje se něco? Tohle není protisk, ale budeme se s Nancy brát. Kněžna Marie Věsměsky, dobré odpoledne. Mám velkou prosbu, pane. Potřebuji se informovat na jednoho architekta, který je registrován tady, ve vašem institutu. Jmenuje se Thomas Gerard. Podívám se. Mnohokrát děkuji. Dále. Slečna Marleová. To je moje výpověď. To přece... Rozmyslela jste si to dobře? Nemohu tady s vámi dál pracovat. Já vím, že poslední dobou byla naše spolupráce poněkud... Jednáte se mnou, jako bych byla nějaký vyvrhel. Nehodlám to dál snášet. Nemám důvod. Josie... Prosím, rozmyslete si to ještě. Informujte pana Selfridge. Mám to přímo od pramene. Ale to je báječné. Pan Selfridge si zaslouží kus štěstí. Mějte oči na šťopkách, dámy. Mám zprávy, že na Oxford Street pracuje banda zlodějů. Ještě, že vás tu máme, vy nás ohlídáte. No tak, Jessie, do práce. Máte tu úplný fanklub. To je zvláštní. U Viktora jsem žádný holky nezajímal. Tyhle dívky vás umějí ocenit. Promiňte. Dobré ráno, slečno. Dobré ráno. Chtěla jsem vám jen pogratulovat. A kdybyste cokoliv potřebovala, jsem vám k službám. Ještě jsme se ale na ničem konkrétním nedohodli, tak prosím vás. Se, já si to nechám pro sebe, ale musím vás varovat, tady se novinky šíří rychle. Jessie! Jdu za panem Selfridgem. Dnes bohužel odešel dřív. A víte kam? Musím s ním velmi nutně mluvit. Myslím, že bude se slečnou Webovou. Asi už víte, že... Jistě. Úžasná zpráva. Člověk aspoň vidí, že...
Láska kvete v každém věku. Musím s ním nutně mluvit. Nemáte adresu slečny webové? Nemám právo takovéhle informace poskytovat. Přijďte zítra ráno, ano? Miluješ mě, Harry? Jinak bych tu přece nebyl. Proč mě miluješ? Když jsi za mnou přišla s těmi plány, měl jsem pocit, jako bych tě dávno znal. Jako bychom k sobě patřili. Jako by mezi námi bylo nějaké zvláštní pouto. Harry. Co je? Nevím, jestli to dokážu. Co tím chceš říct? Já nejsem ta, co si myslíš. Drahoušku, co se děje? Já jsem... Příliš dlouho jsem žila jinak. Jsem sobecká a problémová. Na tom nezáleží, pokud ke mně cítíš totéž, co já k tobě. Cítíš to? Řekni mi to. Miluji tě, Harry Selfridge. Nade všechno na světě. Dobré ráno, pane Selfridge. Dobré ráno. Dobré ráno, paní Edwardsová. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Slečno Keltorpová. Dobré ráno. Dobré ráno, pánové. Dobré ráno. Dobré ráno, šéfe. Co se to dnes se všemi děje? Kolovala tu zpráva o jistém zasnoubení. Všichni máme hroznou radost. Hurá! Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Děkuji vám všem. Tak a teď zase zpátky do práce. Zpátky do práce. Čeká na vás kněžna Marie, no. Je to velmi nutné. Posunula jsem schůzku šéfu oddělení o hodinu a chci vám říct, moc gratuluju. No, děkuji vám. Tak o tom mém tajném zasnoubení už vědí úplně všichni. Co je to? Seznam minulých aktivit pana Thomase Gerarda. Podle tohohle absolvoval před 20 lety a má za sebou mnoho prací, jenže to je vyloučené. Je moc mladý. Viděla jsem ho u jednoho klenotníka. Říkali mu tam jiným jménem. Bylo to velmi podivné, tak jsem zašla do Královského ústavu britských architektů. A řekla jsem to slečně webové. Vy jste mluvila s Nancy. Zdálo se, že o panu Gerardovi nepochybuje. Ale já si tak jistá nejsem. Možná neprověřovala jeho doporučení. Měla toho totiž tolik na práci. To jistě, Harry. Snad jsem neudělala chybu, když jsem vám tohle přinesla. Čím posloužím, můžete dámy? Můžete mi prosím ukázat tamhle ten spodní vějíř? Ano. Hledám něco klasického, ale výrazného. Zajímavý. Co tahle výšivka? To je hezké. Viktore, co tomu říkáš? Princ Karol neví, co ho čeká. Naše modelka vám to může předvést, madam. Ano, děkuji vám. Omluvte mě. Ochranko, tamhle ty dvě ženy kradou. Pojďme. Stát! Zastavte tamhle ty ženy! Chyťte je! Počkejte! Stát! Stůjte! Zastavte je! Ale proč?
je duší tohohle obchodu. Nejlepší šéfová oddělení. Nejlepší manažerka. To je vaše dílo. Arture. Snažil jsem se jí to rozmluvit. Ale neposlouchala mě. Na mou duši! Někdy mám chuť odtlouct vám hlavu o zeď. Abyste už konečně přišel k rozumu. Vy jste se v poslední době choval k Josie strašně. Jsem si vědom, že jsem se k ní nechoval zrovna příkladně, ale vy nevíte všechno. Já vím, co se stalo s Doris. Vím, že vám Doris byla nevěrná. Nechci na to myslet. Nesnesu to. Ale musíte. Protože jste vylíval svou zlost na nepravou osobu. A jestli s tím něco neuděláte, ztratíte svého nejlepšího přítele. A budete toho litovat. Budete toho litovat až do smrti, Rodže. Nevypadali na to. Ani na moment mě nenapadlo, že by to byly zlodějky. Teď už chápu, proč se nechceš vrátit do klubu. Tady to frčí. Nech si to ošetřit. Ne, to nic není. Už na tom byl hůř. Rád jsem tě viděl, ale už musíme jít. Zastav se někdy v klubu. Jo? I se slečnou Hawkinsovou. Udělejte si večer na můj účet. Dík, Viktore. Opatruj se, Georgie. Jo. Páni, sám slavný pan Colliono. Chtěla byste do toho klubu zajít, co? Ne. Necítila bych se tam dobře. Tam mě to neláká. A kam vás to láká? Do tanečního klubu v Hammersmithu. Nechcete si tam dneska zajít? Umíte vůbec tancovat? Pojďte tam se mnou a uvidíte. Tati, máš chvíli čas? Tebe zrovna potřebuju. Na sídlišti bude tisková konference a já tě tam chci mít. I Rosalie a Violet. Slečno Plankytová. Ne, počkej. Musím ti něco říct. Chodím s Grace Keltorpovou. Cože? Chtěl jsem ti to říct už dávno. Borne, to ne. Říkal jsi, že to, co si s tebe udělala máma. A tak to já cítím s Grace. Je má přítelkyně. Ale nejen má přítelkyně, mám ji rád. Nemůžeš s tou slečnou chodit, Gordne. Vždyť jsi její šéf. Tati, mě nevadí, že je prodavačka. Ale jiným to vadit bude. Dnes je jiná doba. Ne, není. Dej na mě. Jestli chceš být šéf, drž se stranou těch, kterým šéfuješ. Podívej, tati. Začínal jsem ve skladu. Nikdy jsem se nemohl držet stranou obyčejných lidí. To je moje vina. Nevěnoval jsem se ti, nedal jsem ti správné vedení. Tady nejde o tebe, jde o mě a o moje city ke Grace. Jsi zástupce ředitele tohoto obchodu. Musíš držet své city na uzdě, je mi to líto, ale jestli si chceš udržet svoje místo, musíš se s ní rozejít. A proč si táta může vzít, koho chce a já ne? Táta ji miluje, jako já Viktora. Spíš si se přes něj mohla bouřit proti celé rodině. Přiznej si to. Ze začátku to tak možná bylo. Vzrušovalo mě, že táta by s tím nikdy nesouhlasil. Ale pak jsem se zamilovala. A oddala jsem se mu. Rozumíš mi? Ty, není to jen nějaká aférka. Víš, manželství mě něčemu naučilo. Za toho, koho miluješ, musíš bojovat. Proč je ten dům na prodej? Pojďte dál. Rozhodla jsem se. Neopouštím jen Selfridges, ale i Londýn.
Ale to nemusíte. Tedy rozhodně ne kvůli mně. Choval jsem se hrozně, já vím. Vylíval si na vás všechen svůj vztek na Doris. Nebyla to vaše vina. Byla jste jen... Po roce, ano. No, tak zrovna bych to neřekl. Já ano. Tak jako vždycky, že? Někdo, na koho se můžete spolehnout. S kým můžete spát. Josie. A já jsem to ty roky snášela. Jako idiot. Podívejte, je možné, že jsem podvědomě věděl, že tu vždycky budete. A tak možná jsem toho mohl i trochu zneužívat. Jestli ano, omlouvám se. Jste sobecký, úzkoprsý chlap. Nevíte, co je přátelství, věrnost, láska. Já vás opravdu nepotřebuju. Jděte pryč, Rogere. Ale Jus... Myslím to vážně, odejděte. Nemůžu, třeba vás už v životě neuvidím. To tedy pevně doufám. Tak se rozlučme aspoň jako přátelé. Ne, byla by to lež. Co si bez vás počnu? No to nevím. Ale hlavně mě to už opravdu nezajímá. Tak už jděte, prosím. A zavřete za sebou dveře. To je směšné. To není možné. Neodejdu, dokud se se mnou neusmíříte. Rozhodně ne. To nás čeká dost dlouhá noc. Tak co, pane Gerarde, byl jste na stavbě? Ano, pane. A schvalujete ty výkopové práce? No ovšem, s tou mokrou půdou jsme počítali. Máte zkušenosti se spodní vodou ze sídla Fortescue, že? Tam je dokonce jezírko, že? Co jste navrhoval pro lorda Fortescue? A teď si... nějak nevzpomínám. No to snad ne, vždyť to bylo loni. Já si vzpomenu, co to bylo. No jistě, ten skleník. Byl to altán, který tam postavil pan Tom Gerard. Právě jsem s ním mluvil telefonem. Podívejte, byl jsem na dně, neměl jsem žádnou práci. Takových chlapů jako vy jsou stovky, veteráni, co se ocitli na dlažbě. A řeší to pod vodem? Jste odporný lhář! Tohle ještě není konec! Myslíte si, že jste nejchytřejší? Nejde jen o mě! Promiňte, slečno. Nemůžu tomu uvěřit, ne. Je mi to moc líto. Jak jsi to mohla vědět? Podvedl nás oba. Jak já nesnáším faleš. Myslíš si, že jeho pravý jméno je Augustus Painton? Připravil už o peníze pár lidí po celý zemi. Jenomže si nejsou jistý. Obyčejně pracuje se sestrou. Dělají na těch podvodech spolu. Se sestrou? Prý hezká holka a nejspíše mozkem toho všeho. Nepředstavil vám nějakou mladou dámu, že ne? Ne. Tak to možná nebude on. Jestli zjistím něco novýho, tak vám to hned řeknu. Děkuji vám, pane Taulere. Nechám vás vaší práci. Chcete vyzvednout celou částku, slečno? Opravdu? Mí dodavatelé mi zatím čekali. Ale dlužím jim ty peníze. A zadržují mi stavební materiál. Začínám z toho mít bezesné noci. To bychom jistě nechtěli, že ne?
Tak dobře. Já to zařídím. Nevíte, jak mi pomůžete. Nancy? Půjdu si lehnout. Ráno mě tady najdete. Myslíte si, že mě můžete udolat? To tedy ne. Jsem možná blázen. Ale nevzdám se našeho přátelství. Když mi odpustíte, zkusím vám být tím, čím jste vy vždycky byla pro mě. Mou lepší polovinou. Nejdůležitější osobou mého života. Mou spřízněnou duší. Tohle nesmí být konec. Prosím. Ročere! Vy jste vážně ten nejpaličatější, nejsměšnější, nejnemožnější chlap, jakého znám. Nejdražší časy. Má životní lásko. Já si vás nezasloužím. Ani ten nejmenší kousek z vás. Ne. Opravdu nezasloužíte. Dneska musí všechno klapat, jasný? Jen se neboj, Viktore. Fajn. Ahoj, Viktore. Máš chvíli? Hoši. Od toho posledního setkání na tebe musím pořád myslet. Neuměla jsem si představit, jak strašně moc mi budeš chybět. My jsme každý jiný. Tohle není svět, do kterého by si kdy měla patřit. Chci to zkusit. Krásné ruce. Ale nikdy nepracovali. Myslíš, že jsem rozmazlená? A je to pravda. Všechno jsem vždycky dostala. Ani jsem to vlastně nechtěla. Ale můžu se změnit. Kvůli tobě bych to dokázala. Opravdu, Viktore. Moc tě prosím, dej mi šanci. Nezlob se, Violet. Ne.
to je poslední slovo. Já se nenávidím. To neříkej, jsi báječná. Jednou s tebou bude někdo moc šťastný. Grace, můžeme si promluvit? Prosím. Věděla jsem, že to tak dopadne. A vlastně to chápu, ale... stejně je to těžký. Není. Protože já už jsem se rozhodl. Odejdu z obchodu. To nemůžete. Můžu dělat, co chci. Mám dost toho žít jen v tátově stínu. Jsem přece samostatný člověk. Rozhoduju se sám. A vybral jsem si vás. Řekni mi, že to není pravda. Že se to nestalo. Neukradla jsem je. Ale chystala ses, chtěla si utéct. Když zatkli gase, tak jsem spanikařila. Ano, ale nemohla jsem. Nemohla jsem odjet. Věřil jsem, že jsme pro sebe stvoření. Myslel jsem si, že tě znám. A že ty znáš mě. Bylo něco z toho pravda? Jistě, že ano. Porušila jsem všechna svá pravidla. A myslíš, že bylo snadné sem přijít? Ty jsi mě změnil. Už nejsem tou ženou jako dřív. A jakou ženou? Řekni mi to. Alespoň to mi dlužíš. Mé pravé jméno je Emma Paintnová. Utekli jsme s bratrem z domu, když mi bylo 13. Museli jsme se živit. Jak se dalo a tak se z nás stali podfukáři. Já jsem to ale vždycky nenáviděla. Chtěla jsem s tím skoncovat. A ta vládní podpora pro výstavbu domů, tak to byla příležitost. Jak vodit nějakého idiota za nos. Z kraje nemělo jít o tebe. Měl to být Lord Meadows. A měl se do tebe taky zamilovat? Tak jako já? Bláznivě? To nebyl můj původní plán. Musíš mi to věřit. Harry, ty sám si to včera řekl, že je mezi námi nějaké zvláštní pouto. To přece nemůžeme popřít. Pořád ještě to sídliště můžeme spolu postavit. Ty nemůžeš být sám. Potřebuješ ženu. Ženu? Vždyť jsme si přece tak rozuměli, Harry. Jak bys ty někdy mohla nahradit Rose? Harry, dej mi ještě jednu šanci. A přísahám, že tě nesklamu. Ty už mě ale nezajímáš. Rozumíš tomu? Ty nejsi ta, za jakou jsem tě měl. Jsi podvodnice. Jsi lhářka. Jsi pro mě cizí. Nezavolám policii, ale už tě nikdy nechci vidět. Zalez si po ten svůj kámen. Ale já tě miluju. Ty nevíš, co je láska. Dřív jsem to nevěděla, ale teď to vím. Nevyhání mě, Harry. Vypadni. Vypadni odsud. Nebo tě vlastnoručně vyhodím. Ženy jsou tvá slabá stránka, Harry. A vždycky budou.
příště dopadneš hůř. Když váš klient koupí naše akcie, bude mít 15% celé společnosti. Harry Selfridge s rodinou budou mít i tak většinu. Rodina se pomalu začíná drolit, věřte mi. A Selfridge sám má své slabosti. Chce-li váš klient získat kontrolu, stačí, když si počká. Výborně, Loxley. Bylo by to směšné nebýt to tak smutné. Jsme dva ubožáci. Nikdo nás nemá rád. Violet. Já pořád ještě miluju Viktora. A vím, že to nikdy nepřebolí. Když ho tak moc miluješ, tak jdi za ním. Šla jsem. Ale nechce mě. Za to Jacques de Cibourg, ten se nenechá prosit. Jedu si do Paříže pro jeho nabídku. Ale vždyť ho sotva znáš. Už nevydržím v Londýně. Nechci už nikdy vidět Viktora. No, holčičko, no tak. Víš co? Odjedeme někam spolu. Jenom my dva. Třeba kolem světa, co říkáš. Spolu to překonáme. Užijeme si to. No, tati. To by bylo úžasný, ale na to už je pozdě. Jsem rozhodnutá. Provdám se za Žaka. Není tak špatný. A třeba si ho časem i zamiluju. Ale hlavně on a já. My jsme stejní. Violet, neodjížděj. Už jsem se rozhodla. Odjíždím do Paříže dneska večer. Nedělej to. Zbohem, tati. Pokračuju. 2000. A tyhle dámy taky tak. Spokojený? Jen tak dál, pane Koliano. Pane Selfridge, máte přání? Chci si zahrát karty. Koho tu dnes máte? Rumunského prince Karola. A ty dvě ženy? Sestry Doliovy, muzikálové a kabaretní hvězdy. Výsosti, dámy, pánové, mohu se připojit? Kdo jste? Jsem Harry Selfridge. No, Harry Selfridge, cítíte se na tu jízdu? Dále hráli v českém znění Michal Hruška, Jan Meduna, Jiří Hromada, Stanislav Lehký, Jiří Havel, Eliška Nezvalová, Tereza Chudobová, Jitka Moučková, Marcela Nohýnko.